je to tady. Den D. Náš zuřivý reportér vyráží na Fichtlovi z Aše do Mostu u Jablunkova. Ahoj Aleši. Kamaráde. Slyšíme tě. Slyšíme tě. A teďka mi tady vypráví, jakýho měl on Fichtla, takže říkej, ty jsi nějak měl udělaný, vej? Měl jsem udělaný o jeden vosičku, měl jsem červenou taky, jako je javáckou. První kilometry, tak je to hezký vlastně, musím říct. Stavu, sedám na ně vždycky, když chci vyčistit hlavu. Mám svoji javu v parádním stavu, a když se jí nechce, počkám, je to moje kočka, žádnej spěch. Mám svoji javu v parádním stavu, sedám na ně vždycky, když chci vyčistit hlavu. Mám svoji javu v parádním stavu, a když se jí nechce, počkám, je to moje kočka, žádnej spěch. Máte svíčky náhradní, máme svíčky náhradní, máte šroubováky, máme šroubováky, hlavně někde nespadni, hlavně někde nespadni, a svícák vem taky, svícák vem taky, jídlo aspoň na pár dní, jídlo aspoň na pár dní, a motorovej olej, motorovej olej, a radši motor náhradní. Dneska jede, musím říct. Kdyby něco volej, kdyby něco volej. Stejnýho jako vy, akorát že měl barvu oranžovou.